To je to velké nebezpečí. Kolik můžu? A či jo? Co je to blízko? Měl umím začít tou věcí, jsem si podívat, jestli je to nenapadá. Se nic neděje, to je kvalita, jako. Vždycky ještě něco napadá a ta pěkná, slabší napadá silnější a tu silnější samozřejmě. No co jako? Je to co? Nemusíš si povýšit to dělat. A je to co? No a co? Nic není, ne? Nic je zablbost, to Počkej, ne. jak to je? Ukaž mi to, jak to je. Ty nevíš? Počkej, já Nic to nedělá. jsem to neviděl. A proč si říkám, že to je jednoduché? Jsem si, že to vidím. Co jste dal? Jsi říkal, že Já jsem to viděl. Jo, takhle, no. Říkám, ne. ne. Dneska to To jsem neviděl. Protože já jsem si neuvědomil, že on tady teče. No, tak dobře, musím nějak. Hej, už můžeme to mít. Teď tím, že on si tady hraje s foťákem. To je přesně ono. Tak jo, tak jo. Dáváš, jo.